Haleluja. Tak jste připraveni na dnešní slovo? Jste připraveni ve svém duchu? Ve svoji duši? Ve svoji mysli? Já jsem připravený a já věřím, že Bůh nám dneska dá slovo, které potřebujeme v našich životech. Já bych na úvod řekl pár slov ohledně dnešního kázání. Víte, že se modlíme za to, aby Pán vypudil dělníky na svůj žeň, tak jak nám řekl, tak jak nám přikázal. On řekl, žeň je mnohá, ale dělníků je málo, proto proste Pána žně, ať vypudí dělníky na svůj žeň. A to je to, co my jako církev naše, co jako církve v celé republice, na celém světě, to je to, co děláme. A my víme z Božího slova, že když prosíme Pána o cokoliv podle jeho vůle, tak nás slyší. A když víme, že nás slyší, tak víme, že prosby, které mu předkládáme, máme naplněné. To znamená, že co se stane v následujících dnech? Bůh bude vypuzovat dělníky na svoji žeň. Bůh pudí mě a pudí tebe na svoji žeň. Haleluja. Je dobrý takhle přemýšlet o svém životě. Takže ty jsi dělník na Boží vinici. A jenom se zeptám, kdo z vás je kratší dobu spasený jako 5 let. Je tady někdo takový? Je tady pár lidí? To je jasná odpověď. Kdo myslíte, že se postará o ty ovečky, kteří přijdou do Božího království? Budeš to ty a budu to já. A jenom počítám, jestli nás je 200 a za nějakou dobu nás bude třeba 2000, tak si spočítej, o kolik lidí se postaráš ty? V průměru o 10. Haleluja. Bůh vložil do našich životů obrovské dary, o tom dneska budeme mluvit, a povolání, které na nás je, ale to, co bych chtěl zdůraznit dneska, je propojení tvého osobního života s tou veřejnou službou, která tě čeká, nebo ve které už možná jsi. Protože to propojení je velice důležité a dneska si to ukážeme na několika příkladech a nesmíš to nikdy ve svém životě opomenout, že ten skrytý život, tvůj život, který nikdo možná nevidí, tak to, do jaké míry je veliký ten skrytý život a jak je pevný, tak do té míry bude potom trvalá a pevná tvoje služba v Božím království. Možná jsi se setkal nebo znáš lidi, já po těch 20 letech, co žiju s Pánem, co jsem v církvi, tak znám lidi, kteří by tady dneska mohli stát, mohli kázat, a oni tady nejsou a jsou třeba mimo církev, nebo dokonce mimo Boha. A mnohdy se ptáme, proč se tohle stalo, proč se tohle děje, a je samozřejmě spoustu různých důvodů. Ale jestli přijmeme dnešní slovo v tomhle kázání do svého života, tak tě to může ochránit od toho, aby se to nestalo ve tvém životě. Takže my jako kazatelé jsme zodpovědní vám předat celou Boží radu. Proto o tomhle dneska budeme mluvit a ukážeme si na tu viditelnou část tvého života, té služby, kterou každý vidí, jako Karel říkal, on nemusí být v záři reflektoru, já teda opravdu taky ne, ale kdo si vybírá službu? Nejsme to my. Takže ať si kde si, je to místo, kde Bůh tě určil a ty ho potřebuješ najít, ale tady ta viditelná služba, kdy ostatní přijímají z těch darů, který ty máš od Pána, to je jenom malý střípek tvého celkového života, protože ta velká část, která není vidět, je tvůj skrytý život. A dneska si to ukážeme na několika příkladech. Můžu poprosit první obrázek? Můžeme zhasnout, aby jsme to viděli. A celkem ty obrázky budou dneska důležitý. A já si na vás dneska posvítím. No teda, kázal jsem v Olomouci a Prostějově před 14 dny. Moc vás pozdravuji. A tam to bylo vidět teda líp. Musíme růst. Takže my nechodíme viděním, ale vírou. Takže tady to nebude žádný problém. Takže jenom abych ohraničil to, co vidíte vírou, tak je tady ta špička ledovce,
která pluje vlastně na té hladině toho moře. A naše životy samozřejmě jsou viditelné, když já tady stojím, kážu, vyslyšíte slovo, přijímáte z toho požehnání do svých životů, Bůh vám mluví, jsi na skupině, vedeš lidi, jsou různé způsoby, dneska o tom budeme mluvit, jakým způsobem sloužíš. A tohle je ta viditelná část, kterou každý vidí a kterým vlastně ty sloužíš darama, který Bůh do tebe vložil. Můžete mě říct, co do toho můžeme zahrnout, pár nějakých bodů, co se týká služby veřejné nebo povolání, které může být na životě někoho. Nestyďte se, vedoucí. Bobe. Prosím? Vedoucí domácí skupiny třeba, vzal to, nešel daleko od sebe samotného. Co ještě může být? Můžeš jít až na konec světa, evangelisté, pastoři, všechny dary služebnosti, chvála, vidíme, jak nám slouží, jsme z toho požehnání, děkujeme. Takže to jsou všechny ty známé, samozřejmě dneska Bůh povolává také podnikatele, kteří mají od Boha milost získávat peníze a můžou investovat do Božího království. Jsou tady služba praktické pomoci, hostitelé, všechna praktická pomoc, kterou děláš pro někoho nebo pro církev, tak jsou dary, které dáváš někomu druhému a je to ta viditelná část, za co lidé můžou být vděční a jsou z toho nadšení. A zdá se to, že to je obrovská část, protože nevidíš vůbec pod tu hladinu moře a je to opravdu obrovská část, kterou vidíš na té hladině. A já vás jenom povzbudím v tom, že služba v našich životech je opravdu velice důležitá. Nedávno Michal kázal o tom, že to ovoce z našich životů prostě musí být vidět. A jestli žiješ nějakým způsobem a nevidíš ovoce, tak musíš trošku zamyslet. Protože to ovoce opravdu ukazuje na to, na tvůj život celkový. 1. Petr, 4. kapitola, 10. verš. Jak každý z vás přijal obdarování, tak si jim vzájemně služte jako dobří správci rozličné boží milosti. To znamená, že máme každý obdarování od Pána, máme si vzájemně sloužit, to znamená, máme ovlivňovat jedni druhé. Vem si, že jsi povolaný ovlivňovat druhé tím, co Bůh do tebe vložil. To je veliká výsada a zároveň zodpovědnost. Čím více lidem sloužíš, čím více lidí ovlivňuješ, tak tím větší to má dopad. A dneska samozřejmě politická rozhodnutí ovlivňují všechny nás a vidíte, jak jedno rozhodnutí ovlivní miliony lidí. A čím více lidem ty budeš sloužit, tím víc lidí ovlivníš. A to je samozřejmě úžasné. A já si tady připravím tady tu tabuli. Katka s Markem se budou cítit dobře dneska. Děkuju. A já se učím být praktický, učím se používat vizuální ukázky, protože je to potřeba. A já takový přirozeně sám od sebe nejsem, ale učím se, takže věřím, že to bude přínosem. A my jsme v církvi a jenom když se podívám do Efeským, tady jsem nedávno, měl jsem tady výkladové kázání z celé knihy Efeským, jenom tady vypíchnu, že jsou dané dary služebnosti pro dokonalou přípravu svatých k dílu služby, k budování Kristova těla. To znamená, že Bůh nás umístil do svého těla, dal kolem nás dary služebnosti, které nám pomáhají vyrůst, aby jsme my mohli sloužit těmi dary, které Bůh nám dal. A v 16. verši je popsáno, že jsme budováni skrze službu jedni druhých, že jsme v těle Kristově a my jsme svázáni službou jedni s druhým. A je to velice silné, velice mocné o tomhle přemýšlet, ale dneska nepůjdeme do toho do hloubky. A jenom bych chtěl říct, že Bůh má plán s církví v téhle poslední době, než Ježíš přijde, my nevíme, kdy to bude, ale Bůh má plán pro to, aby církev byla naplněná jeho duchem. To je velice, velice důležitá věc. Víte, že Ježíš se narodil z ducha, my také. On byl vedený duchem na poušť, kde byl pokoušený. Duch svatý tě taky vede do situací, ve kterých ti dává příležitost k růstu. A Ježíš byl taky zmocněný, říkal, duch páně je nade mnou, abych uzdravoval zkroušené srdcem, kázal chudým a tak dále. To stejné je povolání na tvém životě. To znamená, Ježíš byl naplněný duchem svatým a vedený, to stejné potřebujeme my jako jednotlivci, jako církev. Další oblast, kterou Bůh dělá, je,
A my to vidíme třeba, kam nás Bůh vede v naší církvi, že děláme konferenci mládeže, staráme se o mládež, hledáme, jakým způsobem jim pomoci, protože Bůh chce, aby jsme ten štafetový kolík, který máme, aby jsme předali té další generaci, aby tam byl ten styčný bod, když oni to vezmou, aby jsme jim to mohli předat, aby oni mohli jít dál, aby to mohli nést dál. A to je důležitá věc a jenom když si to, vrať mi to. Haleluja, jsme v církvi, ale nejsme všichni dokonale svatí, samozřejmě, takže potřebujeme se milovat a přikrývat tak množství hříchu a čas od času někoho napomenout. Někdy veřejně, někdy osobně. Takže Bůh chce, aby jsme předávali ten štafetový kolík a ty přemýšlej ve svém životě, komu předáš štafetový kolík svého osobního života. Jedna věc je, že mluvíme o církvi, jsou dospěláci, mládež, dětská, prostě všechny tyhle oblasti, do kterých jsme rozděleni podle věku, ale ty se dívej na svoje povolání, kam jsi došel v té službě, v těch obdarováních, které máš od Boha a přemýšlej, do koho budeš investovat, protože Bůh chce, aby si se rozmnožil. Takže to je jenom takový naťuknutí téhle oblasti, ale už jsme mluvili o tom, že Bůh povolává dělníky na svoji žeň, protože žeň je mnohá a spousta lidí přijde do Božího království před tím, než Ježíš přijde na tuhle zem. Protože kdyby nepřišli, tak nebudou společně s náma na věky s Pánem. Proto bude veliká žeň, proto se rozšíříme, rozmnožíme a postaráme se o všechny, které nám Bůh svěří. A teď ta důležitá část je, když mluvím o tom, že máš přemýšlet o svém životě, o své službě, o svém povolání, někdy Bůh tobě mluví, můžeš si to napsat a tak dále. A na tohle nikdy nezapomeň, je to pořád před svýma očima, ale jenom ti chci říct, to neznamená, že když jsi si jistý svým povoláním, to, co Bůh do tebe vložil, tak automaticky se to nenaplní ve tvém životě. To je to, co bych tady chtěl dneska říct, protože každý z nás máme povolání na svém životě, který pravděpodobně přesahuje dneska naši mysl. A Bůh říká, že to, co připravil pro nás, je nad naše chápání, ale on nám to zjevuje svým duchem. Takže Bůh nám postupně připravuje na to, co, chvála Bohu, že postupně připravuje na to, co Bůh pro nás připravil, jakým způsobem chce, aby my jsme sloužili druhým a dávali jim svůj život, naplnili to povolání, které Bůh pro nás má. A neznamená to, že se to automaticky stane. Já jsem si tady připravil tu tabuli. Tak. A my jsme si popisovali tu vrchní část ledovce a to byla ta špička ledovce. Víte, špička ledovce sama o sobě je veliká, zdá se nám veliká, ale jestli se podíváte na to, jak celý ledovec vypadá, nebo mluvíme o té kře, která je ulomená z ledovce, aby to bylo správné, tak více jak 90% toho kusu ledu, co plave po hladině moře, je pod tou vodou. A já bych chtěl dneska říct, že to je velice podobné s naším životem. Kdy ta špička, která se zdála tak veliká na tom plátně, tak je nad tou hladinou moře, ale více jak 90%, a to je ten tvůj skrytý osobní život, o kterým jsem na začátku mluvil, více jak 90%, a ten tvar nikdy nevíme, jak přesně vypadá, tak je pod hladinou toho moře a není vidět. Můžeme si tam dát ten druhý obrázek? A tady vlastně vidíme, že ta špička ledovce je opravdu malinká. Vy to vidíte vírou, protože to není moc vidět. A více jak 90% je skryto pod tou vodou. A o tomhle dneska budeme mluvit, jakým způsobem ta část, která je skrytá, ovlivňuje tu vnější část. Takže dneska to nebude nějaký ejchuchu kázání o víře, ale bude to něco, co může zachránit celý tvůj život. Takže základ pro tu službu je tady ta část, která vidět není. A říkáš, já chci být vidět. No, Bůh to změní, neboj. Aby si mohl být vidět, tak Bůh tě na to připraví a to tvoje ego bude trošku dolů. Tak, mluvím o tom z jednoho velikého důvodu a to je, jak jsem mluvil na začátku, že spousta lidí dneska nejsou mezi náma, protože neustále je určitý tlak, který je na jejich život.
když budeš vstupovat do služby, když vezmeš povolání, které Bůh vložil na tvůj život, tak přijde tlak, na který nejsi zvyklý. Já jsem se bavil s vedoucíma chvály někdy, s těmi, kteří začínali. Oni říkali, já jsem si nepředstavoval, když jenom budu chválit Pána v církvi, jaký tlak budu zažívat v duchu. To jsou služba, když do ní vstoupíš pro církev, pro tělo Kristovo, pro Pána, tak budeš zažívat tlak z ďábla, budeš zažívat tlak v duchu a ty s tím musíš počítat a musíš prostě si s tím vypořádat, musíš si na to zvyknout. A to je jedna věc, že můžeš zažívat duchovní tlak. A druhá oblast je, že můžeš zažívat tlak, který je duševní. Podíváme se na Ježíše, co on prožil. Matouš 8. kapitola od 28. verše. Když se pak přeplavil na druhou stranu do kraje Gergesenců, setkali se s ním dva lidé, posedlí démony, kteří vyšli z hrobu a byli velmi nebezpeční. Takže nikdo nemohl chodit tou cestou. Ale křičeli, co je ti do nás, Ježíši, Boží synu, přišel jsi sem, abys nás předčasně trýznil. Daleko od nich se páslo veliké stádo vepřů. A ti démoni ho prosili, jestliže nás vymítáš, dovol nám odejít do toho stáda vepřů. On jim tedy dovolil, on jim tedy řekl, jděte. A oni vyšli, vstoupili do toho stáda vepřů, a hle, celé stádo se rozběhlo ze srázu dolů do moře a zahynulo ve vodách. Ti, kdo je pásli, pak utekli a když přišli do města, všechno vyprávěli totiž o těch posedlých. A hle, celé město vyšlo Ježíši naproti, vzali mu chválu a přijali ho do svých příbytků jako krále. No takhle to tady nekončí, nevím, není tady chyba v písmu, ale jakmile ho uviděli, žádali ho, aby odešel z jejich kraje. Já myslím, že pro Ježíše to bylo velice nepříjemné, jenom když se vžiješ do té situace. A vy, kdo jste ve službě, zažíváte občas takovou situaci, že dáte svůj život druhým nebo v rodině a prostě vydáš se těm druhým a oni to takhle skopnou a smetou ze stolu. To je prostě něco bolavého, něco, co je tlak na tvoji duši. A Ježíš se s tím vypořádal velice, velice dobře. Ne vždycky se nám to podaří vypořádat se stejně. Ale jenom chci na tomhle příkladu říct, pro nás teďka nejsou důležité ty vepři, ale je důležité, jak se Ježíš vypořádal s tou situací a co bylo v něm. Víte, když přichází tlak na tvůj život, tak je to, jak když tě zmáčknou okolnosti a uvidíš, co z tebe vyjde. Můžu poprosit, Miláčku, tebe, drahou ženu, a už jsi v televizi. Evka se chtěla přihlásit na Superstar a zjistili jsme, že neumí úplně dobře zpívat. Tak jsme se rozhodli, že se stane mediální hvězdou takhle. Já jsem ve velkém průšvihu teď. Miláčku, já jsem neodolal. Máme tělo a někdy to nezvládneme. Každopádně, když takhle svoji manželku zmáčnou okolnosti, žiju takhle výzvu před celým sálem a před kamerou, tak se uvidí, co z ní vyjde. Chvála Bohu, z ní vyjde krásný bílý krém. Doufám, že to bude trvá až domů. A víte, když z tebe vyjde něco příjemného, tak je to požehnání pro tvoje okolí. Stejně jako z Ježíše, když se dostal do těžkých okolností, když ho ukřižovali, tak on řekl, Otče, odpustím, oni nevědí, co činí. Ale vemte si, kdyby z našeho života nevyšel ten čistý bílý krém, který je dobrý pro pokožku, pro svoje okolí, ale prosím, posaď se, kdyby z tebe vyšel, když přijde tlak na tvůj život, kdyby z tebe vyšel nějaký humus, nějaký hnůj, nějaká břečka, nějaká močůvka, tak to bych byl úplně v průšvihu, kdybych použil ten druhý příklad tady. Takže Bůh nás nedovolí pokoušet na naše možnosti, ani naše ženy svými manželi. Takže každopádně jsem použil tu lepší variantu, ale tvůj život může produkovat příjemné věci a může produkovat hnus. A záleží jenom na tom, co je v tobě. A jenom tě chci říct, že když budeš vstupovat do služby a čím blíž Pán bude, tím nám bude svěřovat z odpovědnosti, tak tím větší tlak bude na tvůj život, jak ten duchovní, tak ten duševní, o kterém jsme mluvili, a něco z tebe bude vycházet. A ty tohle potřebuješ vědět a nepotřebuješ se zhrozit z toho a utíct z církve, utíct od Pána, utíct od všech, ale potřebuješ se přiblížit k Bohu a nechat ho s tím jednat. Takže to je povzbuzení pro nás, že je vždycky cesta, aby jsme se učili a aby nás Bůh měnil. Aby když přijde ta těžká doba, tak jak říká Pavel do Efezu, Efeským 6.13,
aby jsme v ten zlý den, když přijde, ještě zmáčknou ty okolnosti, aby si všechno vykonal a zůstal pevně stát. To je to důležité, co potřebujeme v našem životě. A když mluvíme o službě, tak jenom bych chtěl poukázat na důležitou věc, že Bůh se nedívá a není ohromen velikostí tvojí služby a tvýho povolání. A jak si to můžeš myslet? No, protože on to sám vymyslel a dal ti to. On jenom očekává, že v tom budeš a budeš v tom věrný. To znamená, to, co Bůh bude hodnotit, když přijdeš do domu, tak myslím domů na věky s Pánem, když on tě přivítá, tak on nedostaneš odměnu podle toho, jak úžasná tvoje služba byla, podle velikosti, ale dostaneš odměnu podle věrnosti, jak jsi nakládal s těma hřivnama, který ti Bůh dal, který on ti dal. Takže nikdy nedej slávu sobě samotným, ale vždycky tomu, který mu patří, vždycky Bohu. Amen. To tě udrží v pokoře a v tom, aby tě Bůh vůbec mohl dál používat k jeho slávě. Amen. Takže Bůh bude hodnotit tvoji věrnost a spolehlivost. A teď jsme mluvili už dostatek času ohledně té malé části, která je velice důležitá, znovu zdůrazňuju, skrze tu vnější část se dotýkáš lidských životů, ovlivňuješ je, ale aby si sloužil Božím duchem v jeho moci, lásce, tak potřebuješ se zajímat o tu vnitřní část. A chci, abyste mi pomohli, co byste na první místo, z čeho vychází ta vnitřní část tvýho života. Co byste řekli, že je nejdůležitější ve tvém životě, která ovlivňuje pak celý tvůj život, včetně služby a všeho. Prosím? Nahlas na mě křičte. Vztah s Bohem. Kdo to řekl? Haleluja, jednička s hvězdičkou. Sláva Pánu, vztah s Bohem, to je to nejdůležitější. A já bych to nazval láska k Bohu. Vůbec jenom to, že milujeme Boha, je díky tomu, že Bůh miloval první nás, jak říká Boží slovo. On nás přenesl ze tmy do svého světla, do království svého syna. On nás první miloval, nebudem číst všechny verše, nemáme tolik prostoru, ale Boží slovo říká, že on první miloval nás, proto my dneska můžeme milovat ho. A to je to, co potřebujeme dělat a na tom stojí opravdu celý tvůj život. Není nic důležitějšího ve tvém životě. Jestli jsi tady a nejsi smířený s Bohem, nezakusil si jeho lásku, jeho dobrotu, nedal si mu k dispozici svůj život, aby on se o něj staral, tak dneska máš tu příležitost a na konci zhromáždění můžeš přijít, můžeme se spolu modlit nebo s někým, kdo tě přivedl. Chci tě vyzvat, zvaž svůj život, jako kdyby měl zítra skončit. Jsi si jistý, jestli budeš s Pánem, který je láska, nebo budeš na místě, který je pravým opakem. Bůh tě miloval tak, že dal svého syna za tvůj život, za tvůj život. Tvoje hříchy ho tížily, když přišel ze slávy tady na tuhle zem, na kříž. A až do smrti kříže byl poslušný otci a dal svůj život za tebe. Můžeš to přijmout dneska jako fakt do svého života, můžeš prosit o odpuštění a dneska ti může být odpuštěno. To je slovo pro některé z vás, jestli jste tady jako hosté, jestli vás někdo pozval, protože ty ostatní věci samozřejmě na to navazují, ale na tohle nikdy nesmíme zapomenout, ještě o tom budeme mluvit. Takže je to láskyplný vztah k Bohu a my se podíváme do Matouše do 22. kapitoly od 35. verše. Potom se jeden z nich, učený v zákoně, zeptal, aby ho vyzkoušel. Mistře, které je největší přikázání v zákoně? Ježíš mu řekl, budeš milovat Pána svého Boha celým svým srdcem, celou svou duší a celou svou myslí. To je první a největší přikázání. A to se nikdy nezmění. Ať už budeš ve svém životě, ve službě viditelné jakkoliv, tak první přikázání, které máš ve svém životě, o co se potřebuješ nejvíc zajímat, ne o tom, aby se ti sešlo nejvíc lidí, ne o tom, aby si byl vidět, aby se ti cokoliv povedlo, ale proto, aby si miloval Boha a Bůh viděl, že ho miluješ. A jak ho máme milovat?
celým svým srdcem, celou svou duší, celou svou myslí. A je na nás, aby jsme o tomhle přemýšleli s Pánem, aby jsme zjistili od něj, co pro něj znamená z našich životů ho milovat celým srdcem, celou svou duší, celou svou myslí. Amen. Já vás tomu povzbuzuju, abyste na tohle nikdy nezapomínali. A souvisí to s tvým časem na prvním místě. Jak můžeš milovat někoho, když s ním netrávíš čas? Když nebudeš mít čas se svojí rodinou, jak je budeš moci milovat? Není to možný v nějakým váku, je to skrze komunikaci, skrze skutky lásky. Takže tohle potřebujeme se k tomu vždycky vracet a nikdy nebude dost slov a dost času tohle zdůraznit. Amen. Bůh na tebe čeká, aby se s ním setkával v Boží přítomnosti a u Božího trůnu. Haleluja. Takže modlitby a půst, modlitba to je něco jako dýchání pro tvůj život, bez čeho nemůžeš žít. Když se podíváme do Lukášova evangelia, tak tam jsou minimálně tři ještě víc míst, kde Ježíš chodil na pustá místa, aby se modlil, kde byl, aby ho nikdo neviděl, kde jenom strávil čas s nebeským Otcem. A Lukáš 22:39, tam je napsáno, že potom se Ježíš podle svého zvyku odebral na Oliveckou horu a modlil se tam v zahradě Getsemane. Takže Ježíš, který byl Božím synem, byl to Bůh a člověk v jedné osobě, on trávil čas na modlitbách, víc jak my všichni asi. Než vyvolil svých 12 učedníků, tak potřeboval si být jistý, jak to má udělat a strávil na modlitbách celou noc. Jak dlouho ty hledáš od Pána odpověď pro svůj život, když potřebuješ udělat rozhodnutí? My jsme závislí na Bohu. Ježíš se modlil k Otci, aby ho vedl. My to potřebujeme jako sůl. Takže modlitby, to by měl být náš životní styl, co by ti mělo velice chybět, když to nemáš. Vděčnost a úcta, to souvisí se vztahem s Bohem, kdy mu vyjádříme ve chvalách a uctívání, ne jednou za týden v neděli, ale celý tvůj život by měl být prosycení vděkem a úctou k Pánu za to, co Bůh pro tebe udělal. Nikdy si nenech tou temnotou zaslepit a snížit tu hladinu té lásky, kterou Bůh ti prokázal na Kristu. Samozřejmě souvisí s tím poslušnost Pánu a písmu a s tím souvisí, že respektuješ jeho slovo. Já tady zhrnuji velice rychle tahle oblast, co je vztah s Bohem. Jestliže Bůh je tvojí autoritou, tak bude i písmo. Dávám takový příklad, když mluvíte s mladými a dostanete se na tenký led, který je velice citlivý a mluvíte s nimi o tom, že by si měli najít partnera pro život toliko v Pánu, jak říká písmo, tak může se ti stát, že to jako když píchneš do vosího hnízda. Ale to je přesně to, co potřebujeme, respektovat Boha a jeho písmo a důvěřovat mu, že to, co nám říká, je to nejlepší pro náš život. A to samozřejmě jsou různé oblasti v našem životě. Tohle je takový příklad. 1. Korinským 7.39, koho vás mladých to zajímá, já vás vyzývám, abyste si nenašli nikoho jiného, než toho, kdo miluje Boha a je v něm zakořeněný. A to samo sobě ještě není vlastně jistota, že budete mít v pořádku vztah. Musíte přijít na manželský večer a zjistit, jak ho budovat. Celý svůj život. Haleluja. O naplňování duchem jsme už mluvili, bez toho se neobejdeš ve svém životě. A teď se dostaneme dál, když mluvíme o lásce k Bohu, tak co byste dali jako další část, která je velice důležitá v našem životě? Prosím? Modlitba, o tom jsme mluvili, to souvisí s láskou k Pánu, ale další úroveň souvisí to s tou částí, o které jsme četli. Druhé přikázání, já vám poradím. Je to láska k lidem. A Matouš 22:39. Druhé je mu podobné, budeš milovat svého bližního jako sám sebe. Na těchto dvou přikázáních spočívá celý zákon i proroci. Takže láska k lidem. Takže vidíte, že už se nám zaplňuje
ta podstatná část tvýho života, z které potom vychází ta další. Vemte si, že Bůh první miloval nás, my můžeme milovat jej. A také písmo říká, že tehdy jsme schopni milovat druhé lidi. Víte, jestli nezažiješ odpuštění ve svém životě od Pána, budeš mít velký problém odpustit druhým lidem. Někteří víte, o čem mluvím. To znamená, že z toho prvního přikázání ze vztahu s Pánem se odvíjí všechno ostatní. To znamená, že láska k lidem, to je druhé přikázání, je to láskyplný vztah k lidem. Tady mluvíme o rodině, o přátelích, o církvi, o všechny, s kterými se setkáváš. A Boží slovo říká, že jestliže říkáš, že miluješ Boha a nenávidíš svého bratra, tak si tady lepíš nálepku lhář. Protože takhle to nefunguje, takhle to nejde, prostě lžeš. Jestliže miluješ Boha, tak budeš milovat i svého bratra. Miluj skutkem. 1. Jan 3.18. Někdy si představujeme pojem láska jako něco abstraktního. Synáčkové moji, nemilujme slovem ani jazykem. To je taky důležité, když se zeptáte svých manželek, určitě manželů. Ale skutkem a pravdou. To je, nejsme spaseni ze skutků, ale tím, že jsme s Pánem, máme jeho lásku, máme jeho touhu ty skutky dělat. Amen. Takže miluj skutkem, zjistíš nějakou potřebu, někoho vidíš ji, tak ji naplň. A to je prokázání lásky. A to je to, v čem se potřebujeme navzájem povzbuzovat, aby jsme v tomhle byli pevní, aby jsme v tomhle žili. 1. Timoteova 5.8. Velice silné slovo. Jestliže se pak někdo nestará o své vlastní a zvláště o členy své rodiny, zapřel víru a je horší než nevěřící. To je velice silné Boží slovo. Jestli si myslíš, že budeš si dělat ichuchu v církvi a dělat, jak miluješ Boha a vykašleš se na svoji rodinu, tak Bůh říká, že jsi horší jak nevěřící. Takže jestli uvidíte někoho takového, jak takhle žije, tak s ním můžete mluvit a říct mu bacha na to, co děláš. Uvědom si, že jednáš pravým opakem. Že to napomenout a pomoc mu se vrátit na tu správnou cestu. Podívám se do 2. Petra, do 1. kapitoly, na několik veršů. Tady mluvíme o téhle části, té, co není vidět, na první pohled. Právě proto tedy vynaložte všechno úsilí a připojte ke své víře ctnost. Ke ctnosti poznání, k poznání zdrženlivost, ke zdrženlivosti vytrvalost, k vytrvalosti zbožnost, ke zbožnosti bratrskou náklonnost a k bratrské náklonnosti lásku. Tady je zhrnuto pár věcí, které jsou v tomhle obsažené. Budou-li totiž tyto věci při vás a rozhojní se, jestli budeme mít tady tu vnitřní část z našeho života, jestli se rozhojní, způsobí, že díky poznání našeho Pána, když tvůj vnitřní život, tvůj charakter bude spojený s poznáním Boha, tak to způsobí, že nebudete nečinní ani neplodní. Můžete si být jistí, že se potom naplní ta viditelná část. Tohle je klíč pro naše životy. Nemůžeme oddělit náš skrytý život, náš charakter od vztahu s Pánem. Jestli tohle spojíme dohromady, jestli budeš poznávat Boha, necháš ho pracovat na svém charakteru, budeš milovat druhé lidi, budeš ve správném prostředí, o kterém mluvíme, tak se naplňují ty viditelné věci a ty nebudeš nečinný ani neplodný, protože Boží láska a Boží touhy tě nenechají, aby si jen tak seděl a zahříval židli a jenom pozoroval a kritizoval lidi kolem sebe. Ale vypudí tě to, řekneš, to takhle nemůžu nechat, já s tím něco musím udělat, protože budeš milovat ty lidi. Ne proto, aby všichni viděli, jak někoho uzdravíš, ale protože to nebudeš moci snést, že je někdo nemocný. Ježíš uzdravoval ze soucitu. Tohle, když se nestane v našich životech, tak na tohle můžeme zapomenout. Pokračuje to dál. Kdo však tyto věci nemá, je slepý a krátkozratý, protože zapomněl na očištění svých starých hříchů. Už se strašně hrne na tu viditelnou část, zapomněl, odkud vypadl.
zapomněl, odkud vzešel. Zapomněl, že byl nic. Ale to, kým je, jenom díky Boží milosti. Proto, bratři, se tím více snažte své povolání a vyvolení upevňovat, nebo když to budete dělat, to rozhodně nikdy neselžete. A my čteme někdy tenhle verš samostatně, a je známý a je dobrý, ale vidíme, v jakém to je kontextu. Co znamená upevňovat svoje povolání, že uděláš stabilní svůj život, aby ta viditelná část mohla se dostat na povrch toho moře. Takže to je důležité o tomhle mluvit a Boží slovo nám to jasně ukazuje v téhle souvislosti. Od 12. verše, proto vám neopomenu tyto věci stále připomínat, ačkoliv je znáte, až jste ustanoveni v přítomné pravdě. Já jsem si jistý, že vy víte tyhle věci, ale stejně jako Petr, tak já si dovolím vám ty věci připomínat a vím, jak je to nutné. Považuji totiž za správné probouzet vás upomínáním, dokud jsem v tomto stánku. A 2. Petr 3.1 tady znovu říká, milování, toto je již druhý dopis, který vám píší, v nich skrze upomínání probouzím vaši upřímnou mysl. Takže my si někdy potřebujeme probudit navzájem. Potřebujeme si říct, jaký máš čas s Pánem? Co v jeho slově? Mluví k tobě Pán? Řekneš, ne, už měsíc se nic neděje, mám tolik práce. Řekneš, jak si můžeš dovolit nemít čas na Pána? Jak pak chceš mít moudrost v práci? Jak pak chceš mít moudrost ve službě? Jak chceš být naplněný duchem? Pojď, budeme se spolu modlit, pojďme do toho. Řekneš mu, a jestli budeš takhle žít dál několik let, kde myslíš, že skončíš? Potřebujeme se probouzet upomínáním navzájem. To je jedna z důležitých oblastí, kterou potřebujeme navzájem dělat, aby jsme se zajímali jedni o druhé, ne aby jsme hledali chyby, ale když vidíš, že někdo v něčem padá, aby jsi mu pomohl, aby se napravil na tu správnou cestu. Protože Boží slovo říká, že tehdy zachráníš ho, toho, kdo jde po té jiné cestě, kdo se zbloudil z té cesty za Ježíšem, ty ho zachráníš k životu. A my tohle potřebujeme dělat a podíváme se dál. A já tady připíšu ještě čas přípravy. A to je praktická věc, kterou si musíme uvědomit, protože Bůh tě povolává, dává ti dary, ale je tam určitá časová prodleva mezi tím, když ty od Pána získáš představu, co chce o tvém životě, a mezi tím, když to začneš naplňovat. Proč? Protože Bůh je moudrý. Bůh miluje lidi kolem tebe a miluje tebe samotného a chce, aby to všechno do sebe dobře zaklaplo. Takže on chce, aby jsi věnoval čas přípravy. Vidíme, že Ježíš vstoupil do služby v určitém věku. Vidíme na Josefovi, když se dostal na to místo, kdy byl požehnáním pro celý národ, tak to zabralo určitý čas, určité věci se děly. A vidíme to i na Pavlovi, že se připravoval oddělený nějakou dobu od služby. Takže potřebuješ tomu věnovat prostor a Bůh v tom čase přípravy bude jednat s tvým charakterem, bude jednat s tvojí pokorou, povede tě k tomu, aby si byl vykazatelný, někomu, aby si byl poddaný druhým lidem. On tě bude připravovat na to, aby si byl stabilní na to, aby si tě použil potom. A samozřejmě budou přicházet zkušenosti během té doby. A tak jako nás Pán teďka vede, věřím, že to je období, kdy chce, aby jsme se vzdělávali, potřebujeme růst i ve vzdělání, přijímat moudrost od služebníků, kteří studují a jsou daleko dál než my. Někdy si myslíme, já už všechno vím a teď všechno můžu druhým dát. Ty víš určitou částku a já taky. A my se potřebujeme navzájem, aby jsme se obohatili a my se potřebujeme pokořit jedni před druhýma a přijímat se. Potřebujeme srdce služebníka. Já vám dám takový příklad z vlastní služby. Mám na starost vyučování v církvi a jedno z nich je Beta, které mám velice rád po Alfě, protože tam dáváme základy křesťanské víry. A občas někoho přizveme z božích mužů, božen, aby si s náma prošli ten kurz a aby jsme jim věděli, jestli to je jejich parketa na službu, aby si to ochutnali, že bychom jim dali potom příležitost sloužit s náma. A přišel za mnou jeden bratr a řekl mi, já bych chtěl sloužit s váma, já bych chtěl vyučovat společně s váma. Já prostě bylo vidět, že si je jistý v tom,
v tomhle povolání, říkám, super, potřebujeme Boží služebníky, vidím, že Bůh dává růst do církve a bude to pokračovat. Říkám, tak scházíme se tehdy a tehdy, chtěl bych, aby si prošel s náma ten kurz a potom ti dáme příležitost, pokud se ti to bude líbit, aby se zapojil. Ten člověk nepřišel ani jednou. Takže tady já nevidím srdce služebníka, takového spolupracovníka, já nepotřebuju. A Bůh si počká na to, až ten člověk se změní, až dá prostor. Možná si ve svém srdci říkal, proč já bych si měl procházet kurz, který já chci vyučovat. Protože já věřím, že to je potřeba. A máme respektovat jedný druhý a navíc autority v církvi. A já tě nepustím, abys vyučoval lidi, když o tobě nic nevím. Takže to je velice důležité, aby jsme nechali Boha pracovat na našem charakteru, na tom, aby nás měnil a připravoval. Další oblast času přípravy je, aby jsme pochopili, že sami nezvládneme toho až tak tolik. Potřebujeme se navzájem, potřebujeme týmovou práci, kterou v církvi má rozjetou. Vemte si, jakákoliv služba se v církvi dělá, jakoukoliv službou sloužíme lidem, tak je založena na týmové práci, kde samozřejmě někdo je zodpovědný za tu službu a je tam spoustu lidí, kteří do toho vnáší svoje dary a úsilí. A to je velice zdravé a dobré. A ty potřebuješ vědět, že ty nejsi ta hvězda jediná, která vyšla a všichni se před ní padnou, a ty jsi součástí těla Kristova. A jestliže budeme věrní v malém, tak Bůh nám potom svěří víc. Je to v Lukáši 16:10. Takže buď věrný tam, kde tě Bůh postavil, jakou zodpovědnost si teďka dostal, buď v tom věrný a trpělivě očekává, že tě povýší. A samozřejmě to prostředí, o kterém jsem mluvil, to zdravé prostředí, to podhoubí, ve kterém můžeš vyrůst, můžeš přijímat a dávat, je církev. Je to tělo Kristovo, bez kterého se neobejdeš. Nemůžeš být článek prstu někde bokem a čekat, že všechno zvládneš. To prostě není možné. Ještě když zhrnu tady tuhle část, tak je velice zajímavé, když se podíváme, asi to nebudeme celé číst, ještě se budeme modlit potom za nemocné, 1. Timoteova 3. kapitola, 1. až 12. verš, tam je to rozděleno, kdy Pavel píše Timoteovi, jaké kritéria jsou pro výběr biskupů a jaké kritéria jsou pro výběr diakonů. A zajímavé u těch biskupů, kdy popisuje, možná si to můžeme přečíst, že víra roste ze slyšení, že? Slyšení skrze slovo Boží. Takže je dobré, aby jsme to viděli, aby si viděl svůj život, když třeba se to týká tohle povolání tebe, tak aby si se věděl, jak se připravit na to. Toto slovo je spolehlivé. Dychtí-li někdo po úřadu biskupa, touží po dobré práci. Takže je tady dobrá hokna k dispozici pro spoustu lidí od pána. Biskup však, je tady už však nějaký, musí být bezúhonný manžel jedné ženy. Tak už si můžeš počítat, jestli to zvládáš. Střídmý, rozvážný, pořádný, pohostinný, schopný vyučovat, ne pijan, ne ziskuchtivý nebo rváč, ale vlídný, nesvárlivý, nelakomec. Ať dobře vede svou rodinu a udržuje své děti v poddanosti se vší početností. Vždyť neumí-li někdo vést svůj vlastní dům, jak se postará o Boží církev? Nečerstvě obrácený, to jsme mluvili, čas přípravy, aby nadut pýchou neupadl do ďáblova odsouzení. Může mu to přerůst přes hlavu. Musí mít také dobré svědectví od těch venku, aby neupadl do potupy a do ďáblovy pasti. Vemte si, jak je zajímavé, že tady popisuje úřad biskupa, kde mluví o té vnitřní části životu člověka a pak dokonce říká, že ten člověk musí mít dobrou pověst i mimo církev. To znamená, že Bůh jasně vidí, jak tady ta vnitřní část našeho života, jak je velice důležitá pro nás. A jak ochrání naše životy a ochrání ty, kterým sloužíme. Protože my tady nejsme na 5-10 let, my tady budeme sloužit do té doby, než Pán přijde, v jeho moci a slávě. Víte, světlo světa, říká Boží slovo, a pak za další dva verše napsáno, ať vidí vaše dobré skutky a vzdají slávu vašemu Otci, který je v nebesích. Takže my máme to světlo, které je v nás nechat zářit, máme být tím majákem, který je v temnotě, který ukazuje lidem cestu ke Kristu. A to je to, o čem jsem dneska mluvil, aby si tím světlem byl
na dlouhou dobu, na celý svůj život. A nebude to tak, že se budeš jenom zajímat o to povolání a službu. Já říkám, to je velice důležité. A my tehdy je oslavený nebeský otec, když mu neseš hojný ovoce. To potřebuješ vidět. Ty máš hřivny, máš povolání a jsi zodpovědný za to je správně využít. Rozmnožit, jak jsme říkali, předat dál, další učedníky dělat, všechny tyhle věci. Ale musíš si být na paměti, že to je část tvýho života, která vychází z té veliké části. Já vám řeknu, když z téhle části něco ukrojíš, tak se ti to celý zmenší. Celý se ti to zmenší. A na druhou stranu, čím větší bude tahle spodní část, tak automaticky bude Bůh ti přidá víc odpovědnosti, bude ti moci víc důvěřovat. Víte, je to o vztahu. Je to o vztahu. Jste jako dítě, ti svěříš určité věci, když vidíš, že na to má věk. Bůh rozpoznává, v jakém věku jsi a co je schopný ti svěřit. A co je schopný svěřit nám jako církvi. Takže s tímto souvisí. Nakonec bych chtěl říct, to, co ti Bůh řekl do tvého života, nebo jestli ještě nevíš svoje povolání a službu, najdi to. Měj to neustále na paměti. Celý svůj život směřuj tím směrem. Já si to můžeš zapsat, možná nějakým způsobem, aby si pořád toho byl nasycený. Ale aby se to naplnilo, potřebuješ vědět, že potřebuješ se přiblížit k Pánu. Potřebuješ s ním trávit čas. Odtam získáš sílu obětovat se druhým. Láska je někdy bolí. Je napsáno v písmu, že pro radost, která byla před ním, před Ježíšem, strpěl kříž. Když on dneska viděl nás, že jsme zachráněni a spaseni, viděl budoucnost, tomu dálo sílu tím projít. Když Bůh ti ukáže, co přinese tvůj život plný lásky, to ti dá sílu jít k lidem, svědčit jim, pokořit se, modlit se za nemocné, dělat všechny ty věci, které Bůh chce, aby si dělal. Věnuj čas přípravy tomu, aby si byl schopný naplnit tu službu, i ty praktické věci a to prostředí potřebuješ církev. Proto Boží slovo říká, aby jsme neopouštěli společní zhromáždění. Ne proto, aby jsme si tady mohli zapsat, kolik nás tady je, ale protože nejsi schopný jinde vyrůst. Prostě není to možný. Bůh to takhle vymyslel, my to potřebujeme vzít jako dar od něj. Haleluja. Takže k tomu tě chci dneska povzbudit a za to bych se chtěl dneska modlit za tebe. A uvidíme, budeme se modlit a jestli budeš mít nějakou reakci ve svém srdci, určitě můžeš se k Bohu modlit, aby ti pomohl v té oblasti. Poprosím chválu a nakonec se potom budeme modlit za nemocné.